Krásný večer, vážení přátelé, pojďme na nějaký stručný a rychlý přehled zpráv. Jedna z velmi důležitých zpráv je ta, že miliardář Tykač nabídl, že napřímo velkým společnostem a firmám dá elektrickou energii přes své obchodníky. To je samozřejmě výborná zpráva pro ty firmy, protože ta cena bude úplně někde jinde. A s tím se pojí další zpráva, a to je negativní kritika vůči vládě, která vyhlásila zastropování elektrické energie na 6 korunách za kilowatt hodinu a u plynu na 3 korunách den předtím, než Evropská komise ústy von der Leyenové sdělila, že bude stropovat na 4,50. Tady je vidět, že to předsednictví v Evropské unii nějak pokulhává a Petr Fiala tam je velmi slabým článkem a nedělám si vůbec žádné iluze, ta jeho politika evropská a rádoby světová je totiž přesně taková, jako nám tady předvádí na domácí scéně. Takže se opravdu jako není čemu divit. Určitě jste si všichni všimli toho obrovského rozdílu mezi naftou a benzínem na čerpacích stanicích a ty nůžky se čím dál tím více rozevírají. To znamená, že některé vlády budou s největší pravděpodobností proti tomu bojovat a tam ta možnost je poměrně velká, a to je u DPH. A naše vláda sice zaspí, ale potom na to přistoupí také, protože samozřejmě benzín je jedna věc, ale na poli například dopravy, dopravních společností drtivě převažuje nafta a benzín je v menšině a tudíž to ovlivňuje už v té šílené inflaci cenu převáženého zboží a hlavně potravin a tak dále. Takže je na snadě tuto věc řešit, ale opět jako neřeší to tu příčinu. A ta příčina je jednoduchá, je to totiž na marži, která je u těch hlavních dodavatelů a tady se to opravdu řídí tím americkým trhem, tak u nafty to tvoří 60 dolarů a u benzínu je to 30. Takže to je to, proč je ten rozdíl takhle veliký teďkon. Přátelé, máme nějakého škodiče na ministerstvu zahraničních věcí, který prý léta donášel Rusům, takže z největší pravděpodobností FSB, nevím komu jinému by tam donášel. Každopádně to je opravdu jako legrační, ale to je přece rčení pocit, nevím, největší tma. Já vám přeji, přátelé, abyste měli krásný zbytek večera, aby se vám dařilo, dobrou noc a zítra na viděnou.